Dobrý den, milí diváci, sledujete zprávy, které pro vás připravila televize Slovácko a na řadě je teď magazín z Hodonína. Zeleň ve městě byla tématem besedy, která se uskutečnila v knihovně. Právě diskuze na předem daná konkrétní témata chce radnice organizovat místo kulatého stolu, který se každoročně konal v rámci projektu Zdravé město. Vyslechnout názory obyvatel a získat nové podněty k údržbě a rozvoji zelených ploch ve městě bylo cílem besedy, na které pracovníci města diskutovali s jeho obyvateli. Nehovořilo se zde jen o zeleni, ale také o místních komunikacích nebo parkování, tedy o problematice, která s udržováním zelených ploch souvisí. Nové podněty zaznívají vždy, protože ten pohled obyvatel je většinou jiný. Já bych řekla, že náš pohled je takový více technický. Hlavně teda bych řekla z toho pohledu přípravy nových akcí, kde samozřejmě požadavek obyvatel snažit se například nové plochy vytvářet včetně zeleně nebo třeba ze zatravňovacích tvárnic. Právě zatravňovací tvárnice používá město minimálně, protože vysazené trávě se v nich daří velmi špatně a její údržba je problematická. Při každé nové investici ale město automaticky počítá i se zelení. Všechno, co vlastně realizujeme, ať už je to kácení, náhradní výsadba, je vše ve spolupráci se životním prostředím, respektive oni jsou ten státní orgán, který v mnoha případech rozhoduje a my se pouze snažíme ty prvky tam včleňovat. Pracovníci městského úřadu si vyslechli také připomínky k údržbě zeleně. Ta probíhá už dlouhá léta podle schváleného harmonogramu. Častěji se pochopitelně seká trávník v centru, kde jsou plochy také osazovány trochu jiným způsobem než na okrajích města. Téměř všechny výstavní prostory v Hodoníně zaplnily fotografie. Je tedy jasné, že ve městě se koná třetí ročník festivalu Fotokošt. Žánry reportáže a portrétu zvolili pro letošní rok organizátoři fotografického festivalu Fotokošt Petr Drábek a Petr Omelka. Fotokošt se za 3 roky své existence postupně dostává do povědomí veřejnosti i do stále významnějších výstavních síní v Hodoníně. Letos je jich 6. V sobotu 15. září tak prošla městem jakási pohyblivá vernisáž, když účastníci Fotokoštu postupně otevřeli výstavy na zámečku, v sále Evropa, v kině Svět, v galerii Ve dne v noci, v knihovně a na závěr v galerii výtvarného umění. Jejich kurátoři vybrali celkově 100, většinou velkoformátových fotografií od 15 českých a jednoho polského autora. No a ročně to bylo hodně, protože vlastně třeba jako výstavu Václava Jiráska jsme museli plánovat z galerii výtvarného umění už rok dopředu. Nebo dejme to 2 roky dopředu, jo. Takže ještě nebyl vlastně 2. ročník, ale už se plánovali výstavy do galerie výtvarné umění. Vždycky je to náročné to dát nějakým způsobem dohromady, ale jsou to všechno lidi, kteří jsou pro to nadšení stejně jako my. A právě kvůli tomu nadšení, to děláme. Jako první byla zahájena výstava Jindřicha Štrajta s názvem Brána naděje. Její autor se v ní zabývá tématy vztahu člověka k církvi, náboženství či smrti. Světoznámý fotograf je zároveň pedagogem v Institutu tvorčí fotografie v Opavě. Většina vystavujících tak studovala právě pod jeho vedením. Oceňuji to, že každý z nich pokračuje ve své práci dále, a že se dále vyvíjí a že hledá svůj rukopis. To je velmi důležité, protože v té škole přece jenom na to není tolik času a tam se plní úkoly školní. Ale ten student se začne vyvíjet, až dělá na svých projektech. V muzejních prostorech vystavuje také například dívčí fotografická skupina Mezitím šnorchl a je tady část portrétů Radovana Kodery vyvolaných klasickou technikou v temné komoře. V knihovně pak můžete vidět cyklus Amerika od Daniela Šperla. Já se zabývám sociálním dokumentem, který balancuje na hranici se subjektivním dokumentem. Tenhle balanc mě docela baví a právě ta ukázka mojí tvorby z Ameriky je ukázkou toho subjektivnějšího pohledu na svět. Společným tématem fotografů vystavujících v galerii výtvarného umění je průmysl a práce. Ať už jsou to portréty horníků nebo žen pracujících v hutích, od polského autora Arkádia Goli nebo cyklus Industria Vladimíra Židlického. Fotokošt začal letos v létě na Výklopníku a ukončený bude až v listopadu 2. výstavním blokem. To vzniklo v minulém ročníku, kdy byl takový nápad, že vlastně
je to fotokošt, takže nejenom, že ty fotografie se vlastně koštují, koštují z různých míst, z různých témat. Tentokrát to budou snímky zaměřené na Rusko. Výstava se totiž uskuteční v rámci semináře ruských filmů. V plánu je přitom významná fotografická osobnost, její jméno však nechtěli organizátoři prozradit. Senioři mohou samozřejmě přijít do kina kdykoliv. Dům kultury teď ale připravil nabídku speciálně pro ně. Jednou měsíčně tu bude promítat Bio Senior. Český film Školní výlet se stal snímkem, kterým hodonínské kino Svět otevřelo nový cyklus. Jeho název zní Bio Senior a je tedy zřejmé, že je určen starším lidem. Promítat se zatím bude jednou měsíčně, vždy v odpoledních hodinách. A cílem je umožnit důchodcům hodnotné trávení volného času, kterého má alespoň část z nich, přece jenom víc než lidé v produktivním věku. Pro důchodce vzhledem k současným finančním situacím to výše vstupného není až tak příznivá. A my teda promítáme, nebo budeme promítat jednak filmy starší, anebo i od premiéry nějaká doba delší, takže je možnost se domluvit s filmovými distribučními společnostmi, že to vstupné bude nižší. Na komedii o návštěvě party spolužáků v lázních, ve které hráli hlavní roli Libuše Švormová a Stanislav Zindulka, přišlo sice jen 6 lidí. Ředitel Domu kultury ale věří, že návštěvnost se bude zvyšovat. Za měsíc totiž bude na programu další český film a opět komedie. Další promítání je 10. října a to budeme promítat Vrásky z lásky. Je to film režiséra Jiřího Stracha a film jsme vybrali ještě před úmrtím Radomíra Brzobohatého. Nicméně si myslím, že ta volba nebyla špatná, protože tady tento význačný herec zemřel a má tady hlavní roli spolu s Jiřinou Bohdalovou. Kino ale nechystá novinky jen pro starší, myslí i na maminky. V příštím roce chce totiž rozjet Baby Bio, tedy dopolední projekt určený maminkám, které by rády šly do kina večer, ale nemají hlídání. Už za pár dnů má pak připravenou lahůdku pro milovníky divadla a zvláště českého génia Járy Cimrmana. Určitě bych pozval lidi 4. října do kina, kdy bude přímý přenos ze Žižkovského divadla z Prahy z Cimrmanova, protože divadlo Járy Cimrmana slaví 45 let, takže se rozhodli, že digitálně bude možný přímý přenos, kdy budou hrát České nebe. Pokračovat budou představení oper z Metropolitní opery v New Yorku. Na rozdíl od minulé sezony to nebudou záznamy, kterých není k dispozici dostatečné množství, ale přímé přenosy, a to 1 až 3 měsíčně. Těšit do kina se mohou také fanoušci dokumentů, zvláště expediční kamery. Série outdoorových filmů je v plánu na konci října nebo v listopadu. A tím zprávy z Hodonína pro dnešek končí. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou opět příště.